Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího let's play na hru The Sims 3 z naší rodinky Keep. Tak, minule jsme skončili, že jsme si tak jako spíš rodinku představili, pak tenhle ten byl v kině, no a to bylo jako asi všechno. No, máme 1136, no. Určitě, až budeme mít víc peněz, tak chci se zaměřit spíš na ten pokojík. Protože, že jo, hrátky osudu, tak to je spíš jako na ty děti, že jo. No, asi. No, tak bych se prostě chtěl spíš zaměřit na ten pokoj a na koupelnu. To vypadá docela jako dobře, v mezích normy. Ten obývák, ložnice vypadá, to je jako z toho asi nejlepší z tohohle baráku. No a ložnice taky není nejhorší. No, tak teďka můžeme jít hrát. Tak, kdo se zbudí? On za chvíli a ona asi, je to tady neukazujou, ale ona určitě ještě ne. A ona taky za chvíli a půjde si dát sprchu. Tak jo. Tak to vysuš. Dobrý. A potřebuješ něco hlad. Tak si běž dát podzimní salát. Jo, to. Ale já nevím, proč to nefunguje. Už by to asi mělo fungovat. Počkat. Jo, ono to nezasíná na té chodbě, protože ono to asi počítá jako jedna místnost. Když jsou tady tyhle ty dveře. Ne, protože tady to nesvítí. Ale nevím. Je to divný. Je to divný. Tak. Ona už stává? Ne, tak šup. A pak se půjdeš taky najíst. Ale já nevím, ona nemůže chodit do práce, protože má tady tu malou, že jo. Sní zbytky podzimní salát. A ty jdeš do práce? Za 12 hodin. Ne, tak ještě ne. Jo. Ježiši, on má tak blbej čas do té práce. Od 15 do 21 hodin. To je fakt jako blbej čas na to docela, no. Ale tak to se dá dělat, no. No, ty jdeš za 6 hodin. Ty máš domácí úkol? Ne, nemáš. Tak v pohodě. Ona už stává, ty až se vyspíš, tak si dáš tvůj vdoleček. A pak si dáš dost extrémní do úplného umytí. Co on má za vlastnosti? Opovážnost. Jo, tak to asi tím upovážlivcem, že jo. Protože když dám tu postel, extrém človík, no tak to snít o. Je šlechticem. Aha, to přidali určitě s tím, že jo. Víš, jak se jmenuje, hrádkama osudu. Malá pořád spinka. Co ty tam tak sedíš, ty nic nepotřebuješ? Potřeba akorát WC, on pak bude ale... No. Tak běž koukat na... Ne, tak si běž číst knihu o... vaření. Jo. Protože on potřebuje, že jo, nějaký ty... skilly. Ne? Jo. To je vaření. Ono má tak úplně v půlce, no. Tak jo. Já si tak chci podívat, kdy on se starne. Za 16 dní on asi teda taky, že jo. A on za 6. A ona za 7. OK. Ale já bych mu to mohl natáhnout, protože bych si jim chtěl jako dost věnovat těm dětem. No, zase jo, no asi jim to pak natáhnu. Uvidíme podle toho, kdy pak zůstanu. Oni tam nemůžou projít. Jo, on taky se neblbě takhle. Aha. A on tam nemůžu projít. To je blbý. Počkej, tak. Ona až to dočte, nebo až získá jeden bod té logiky. Tak. Pošupnu ten stůl a zkusím to natočit na druhou stranu akorát. To už by mohlo jít. Tak šup. Ano.
Anton je připraven se poprat o titul kulinářského umělce, kuchařského odborníka a dodavatele delikates. Bude to vyžádat hodně času, stráveného za sporákem nad kuchařskou knihou. Ale na oplátku nebude. Cože? Jo, Anton nikdy sám, protože je dobrý kuchař, je vítaný členem každé společnosti. Tak a vypadni od toho stolu. Pojď sem třeba. To papání si tady takhle odložím. Aby... Šup. Tak. A já to teda zkusím takhle otočit. S tím už by neměl být žádný problém, ne? Tak, tady máte zpátky papání. A ty si ho běž teda dojíst. Tak. Běž pak na záchod. Ne, počkej, on tam jde teďka, že jo? Jop. Tak běž na záchod. Come on. A pak chci zábavu. Tak si hraj tady, hrát s hračkou. Co ta malá? Ta spí pořád. Tak OK. Co děláš? Když jsem ti dala... Bys to dojedla, ne? Tak, zřejmě asi ne teda. Autobus, jo, tady bude autobus za hodinu pro Tadeáše a on je docela v pohodě. No ne docela, ale je v pohodě. Získat houpačku můžeme. Ty jsi nechceš? Jo, oni nemůžou, aha. Povídat si s Antonem. I teda procházku s kočárkem můžeš. Tak až se najíš, tak si s ním pojď popovídat. Přátelsky obejmout. Přátelsky povídat si. Tak, šup. Já to vyhodím. Tak, jo, ona už tady řve. Co potřebuješ? Hlad. Hello. Nehraj si, pojď do školy. Tak. Já mu to uklidím. A ona má hlad, takže krmit v dětské postýlce. Jo, už si povídej. Tak, dobrý. Krmí. Tadášky právě poprvé viděl hříbátko. Nikdy nezapomene, jak křehce hříbátko vypadá. A kolik elánu se skrývá v jeho kopítkách. Jo. Byl divokého koně. Jo. Tak to byla asi nějaká rodinka koní. Tak. Ježiš. To vypadá jak bláto. No. To je... Ale vyložený to chutná, jo. No a ty se pojď zatím vyčůrat, nebo co chceš dělat? Prostě na záchodu, on. Ty běž koukat na televizi. Tak. On vyráží až toho, viď. Takže ona už je napapaná. Tak vyjď teďka ty. Lechtat, pochovat a dát do postýlky. Ona. A pak se půjde najíst. Dá si jenom rychlé jídlo, lupínky. Tak. A půjdeš si chvilku zdřímnout. Ona nic nepotřebuje. Tak si jde číst nějakou logiku. Logika, jo. Tak, ty přestaň koukat na televizi. A pojď se věnovat své dceři. Vidět zápas na stadionu můžem. Já se jenom kouknu, kdy tam mají otevřeno na tom stadionu, protože on to nějak podle mě odpadne. Jo, on je tady? Aha. Aha. To je pěkný, že v každém městě je prostě ten festival úplně jiný. Aha, je to pěkný. Počkej, jaký to je? Letní, jo. Pěkný, to je pěkný. Tady je nějaká kytka. Už tady je kytek. Tak pak sebrat azálku, sebrat krásenku, sebrat azálku, sebrat a vozík. Jo, on se prostě zaskočí prostě na festival, aby
aby tady se nějaký kytky. Tak proč ne, že jo? Co je tohleto? Je to ohňostroje. To si děláte srandu, ne? Tak šup. Zbrat kokarda. Tam myslím, že je za hodně peněz ta kokarda. Tyjo, tady chýje těch kytek. Zbrat azálka. Šup. Ne, on pokud bude spát, to nechcem. Severat, síra. Tak šup. On jde za 4 hodiny do práce, tak ať si pospíše, to stihne. Tak pojď to tady sebrat. Já jdu zatím za ní. A pak až to sebereš, tak půjdeš domů. Tak, ona si tady čte logiku. Jo. Super. Šťastný den. Dnešek je pro Alici velmi šťastným dnem. Kdo ví, co dobrého mu přinese? Jí přinese? Jo. Co ona má za vlastnou? Tak je nějak obráceně. Hromada povolení. Zmenšíte hromadu povolení. Na radnici než vypůjčí čas, aby se zapíš svůj kým ve škole. Klidně. Tak ty přestaň číslo kiku a pojď jí vyměnit špinavou plínu. Ježiš, on je teprve na začátku. To nestihne. Do té doby. To nevidím dobře. Jo, to stihne. Ne, jo. Jo, uvidíme. Jo, měl by to stihnout. Anton Kýb se rozhodl trochu provětrat a tak zašel do parku. Jo. Jak to vypadá? Cože polní kvítí. To prodáme. 100 pajízků. Krásenka za 600, no vyplatí se to, jo, vyplatí. Vozdík za 200, tyjo, kytky. To je kokarda za 400 a síra za 15. OK. Alergie útočí. Pšík. Jak je to dneska venku s pilem? Anton dneska na sobě ty alergie pořádně cítí. Ježišmarja. To musí být každý si mít nějakou alergii. No. On už jede domů. Půjde se vyspat. Aspoň chvilku. Čemu za chvilku přijíždí? Pojď spát rychle. Že pro něj za chvilku přijede auto. Prostě pro Anton bude z hodinu, no. Přihlašte se do... Ne. Protože to nikdy neviděl, jak se to dělá, jako. No, tak budeš muset do práce. Ty kráso, ale ty budeš pak hrozně ospalej. To se dá dělat. No tak ty můžeš třeba učit chodit. Máme 2500. Tak až budeme mít kolem 4000, tak předělám ten pokojík. By po škole... Ne, já chci totiž zajít pak do toho... Já nevím, jak se jmenuje, na tu radnici, nějak ty pravidla, nebo... Jo, doručit povolení. Tak po škole to hned doručíš. Kolik je ta škola? Škola je tady. A radnice je... Tady. Jo, tak to má přes ulici. Získat pozornost tatínka? On jde na kole, kde vzal kolo? Tak OK. OK. Radši se ani ptát nebudu. Tak. Hlad má ale ona. Tak ji neuč chodit a pojď si dát podzemní salát, pak běž na záchod. Pak se asi osprchni. Co řveš? Zase, nic se mnou potřebuješ.
Radnice byla potěšena, když viděla, jak se hromada povolení rychle přesunula do poštovních schránek. Vaše služba učiteli nebude zapomenuta. Váš studijní výkon se zvyšuje. Já vím, děkuji. Neřvi. A dobrý. Už neřve. Pozitivní. Tady ten talíř by tu asi neměl být. Ježiš, já jsem ho nevzala, aha. Tak. Jo, on už je blízko. On jde na kole zase? Aha. No až přijede. Jo, on už tady. Tak se dá podzimní salát. Jo. A pak si půjde zdřímnout, protože je velmi utahen. Hluboký spánek. Tak. Co ty, potřebuješ něco? Kolik on má za hodinu? 25. Pochlebovat šéf. Mně je to jedno. Jsou energie na tom hodně bídně, na to, že tam bude ještě. Ne. Jo, aha. Aha. On má tady práci a tady máme barák, no to je dobrý, tak no. Takže teďka už spát, že jo. Co je špinavýho? Je jsem dřez. Tak ho pak umyjí. Uklidit. Vynést odpadky. Uklidit. Tak dobrý. A pak se půjdeš ne, první dáš to. Potřebuje něco ta holka. Hlad a energii. Taky dáme k židličce. Dá do postýlky. A bude spát. Tak. Jít nakupovat. Nepůjdeš nakupovat. Jako já nechápu, jak chceš tak učit chodit na nočník. Jsem jako Niky. Tak jo, tak jo. Kolik máš bodů? 938, 1727, 273 a 102. Ježiši, chudák. Musíš to vydržet, musíš to vydržet. Ne, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Tak. Umyjte talíře dříve, než vám začne další směna. A díky tak zvýší pracovního výkonu, tak jo. On by mohl spíš trénovat vaření. Že to by potřeboval víc asi, že jo? No, potřebuje na trojce. Zase budu se nová myčka na ruční pohon, že to máme jít, aha. Ať už přijde domů. Ještě 2 hoďky, no ani ne. Tak, ty chrápej. Jak to, že nemá plný ten hlad, když jsem jí dával najíst. Domácí úkol, tak až se vyspíš, tak uděláš domácí úkol. Šup. Splinkej. Ježiši, to je Spratek. Tak on až přijde z práce, tak jí přebalí plénu a krmit na zemi a půjde spát, ne, půjde se vysprchovat a spát. A on už to bude za chvilku. Ještě chvilku. No. Ještě, pojď.
194. 149, ježiš. Tak. Pojď už domů hlavně. Pojď. Ježiš, to vypadá. Ta čepice ještě. Vypadá úplně jinak takhle. Bez těch vlasů. No to je jedno, ten pokoj je hrozný. To je jedno. Jo, a já si chci kouknout do té nemocnice. Co to je? Jestli to očkování něco stojí. Já absolutně nevím, kde je nemocnice. No, bude někde tady, že? Ano, tady. Ne, to jsem nechtěl. Jo, to je hustá nemocnice, pěkná, no. Takhle. Nemocnice. Nechaj začkat proti alergii 200. No nic. Ale jo, tak. A ono to stejně přejde, ta alergie. Vyčerpaný, nevím, tak ale... A co ty se zbudíš za dlouho. Ono zřve taho. Co to je? Já jsem se lekl, co zpívá. Křičení, viď? Reagovat na hlučný simík. Já nevím, jak... No, tak se zbuď. Dát do postýlky. No, potřebuješ něco. Hygiena, Ježíš Maria. Mění špinavu plínu, dát do postýlky. Nedělej domácí úkol, teďka pojď spát. Hluboký spánek. Kde seš? Ne, řekla jsem ti, ať neděláš domácí úkol. Už jdeš. Co to je? Měl hezký sen. Hezké sny po sobě zanechávají vřelý pocit štěstí, když si samotný sen už nevybavíte. Super. A ty už konečně chrápej, ty malá. Ona půjde teďka chrápat. Dobrý. A on až na ten hlad, zábavu a energii taky úplně v pohodě. Zakázka si panáka. To už je to 22 minut zase. Den odpočinku už se blíží každým dnem. Naplánujte si, jak tento den zvolna strávíte, anebo ho neplánujte vůbec. Vždyť je to den odpočinku. Tak jo. A ten je kdy, prosím vás. V uspěchaném a přelidněném centru jsou některé podniky umístěny ve vysokých budovách. Jo. Vrtulety knihovny. Proč máš 5 talířů? Jo. Oni to chtějí, abych to uměl. Ten je ve čtvrtek. A ve středu on nejde do práce. To se vyplatí. No a já se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne dislike, pokud mě nemáte v odběrech, tak si mě určitě do odběru přidejte. Já se s váma loučím a čau.